A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dara Rollins. Dara Rollins, vy se teď chystáte v nejbližších hodinách vydat CDčko, že jo? Přesně tak. Teda, ono se tomu pořád říká CDčko, ono to je pořád CDčko, ale důležitý jsou ty písničky nový, tak. Ne to CDčko jako CDčko, protože to my mladí už si stejně nepřehráváme, že jo? Včera zrovna jsem nad tím přemýšlela, protože jsem ho už držela v ruce. No. Kde se opustím? No není kde, no, moderní, my moderní lidi jo. Na to nemáme přehrávadla. Ale zase u mě, v mém případě, je taková jako přidaná hodnota k tomu CDčku, že to CDčko vlastně jakoby vychází v takové knize. Jo. Že teda jako když... Jak knize? Taková je to fotokniha vlastně, a do které jsou... je vsazeno. A to jsou fotografie jaký? Fotografie, které jsem nafotila na Bali, takové umělecké fotografie. Jo, že ještě ukážete lidem, jak jste se zrekreovala při tom. To jim zvedne náladu, no. Hlavně sociálním demokratům. Ty se na to vrhnou úplně hladový. Ale počkejte, tak my se tady můžeme podívat. My tady, myslím, máme taky nějakou ukázku dokonce z toho klipu, že jo? Vy jste teď točila ten klip k tomu, že jo? Jo, jo, jo. A nějak jste to hodně prožívala. Protože... To je všecko. Ne, ale já jsem koukal, že jste o tom psala, tak tady ho máme. Jo. Nějaký dotky sa, v něj najdeš mě, na tváři, vo vlasoch, v abstraktných obrazoch, tak trošku jiná som, jiná som, som totiž duha. To je vaše dcera, ne? To je moja duha. Vaše duha, aha. Jediná, neexistuje druhá duha. No tak tam je vidět, že jste jako to točili naplno v podstatě. Jste se na to soustředili. Ano. No ale tak tady taky, dobře, a vy tam máte nějaký děj toho klipu? No, v podstatě ano. Tohle tomuhle rozumím. No, to jsem se právě chtěla zeptat, jestli to potřebujete vysvětlit. Má něco se zádama on? Já, trošku masáž. A vy mu děláte chiropraxi, nebo jak se tomu říká. Přesně, ne, ale má to nějaký děj? Má, kdybyste si to pustil celý. Což no to nemáme zase tak čas. Přesně, to jsem si říkala. Ale tak mě ho řekněte stručně. Ano. On je v podstatě tak jakože metafora o tom, že my každá žena jsme v podstatě duha, protože máme v sobě několik barev, jsme těžce uchopitelné, respektive jenom pro někoho. Mm-hmm. A navíc si myslím, že ta duha je pro mě třeba i ta moje Laura, protože jako taky vnímám vlastně duhově. Narodila se z duhy, bylo tam vlastně jakoby, nevím, je to takový obraz. Já, no, dobře, mě... symbol duhy jako má několik významů, takže čili to tak... takový hlavní jaksi motiv je duha. Ano, přesně tak. No a proč jste říkala, že vy ženy jste jako duha? Myslíte, to... že muži nejsou jako duha? Taková jednodušší možná. No, jednodušší duha jako jednobarevná? No. To je blesk potom, ale... Eventuálně. Dvě barvy jako... A já myslím, že muži jsou taky duha. Ale proti nám ženám si myslím, že my máme těch barviček víc. A jak jste na to přišla? Myslím si to. Ale jak jste na to přišla? V rámci výzkumem. Asi vašeho soužití s muži? Taky a tak nějak vidím život tak i jiných. Pravda, že rytmus vypadá, že jako spíš černobílej, ne? Černej. Nebo až hodně do černa takovej hodně. Ne, ale my se sem doma třeba, že rapeři evidentně... Že jako hustej třeba, nebo... Hustej? No, to se říká o raperech. Já si vůbec chlapa hustýho neumím představit. To je... A to může být i duhovej chlap, klidně hustej. A já vůbec se... Počkejte, to mě vysvětlete, myslím si, že furt je lepší hustej než řídkej, teda, ale... ale jako jak můžeme chlap hustej? Takhle. Jako takhle, ale... No v tom pocitu, jakoby. V tom jako ve vašem pocitu, vůči němu, že se vám zdá hustej? Repeři to tak mají, jako přijde mi, že repeři prostě jakoby je to takový to ten mačismus a ten vnímám jako hustej, prostě jakovej... Dobře, no jakože rozkopne dveře a řekne večeře, jako no. Něco. To bych s ním asi žít nechtěla. Ne. Tohle mě nezajímá, tahle hustota. No ne, já myslel ten projev, jako.
neumím to asi tak dobře, jako by nevím, jestli jsme naladěni na stejně hustou vlnu. Nebo spíš no jsme duhový, jako. Já se snažím držet duhy pořád, ale ne, tak mě zaujalo mě, že hustej, jako myslíte, jako razantně... Razantní, tak. Asi tak myslím, na tom jevišti prostě, když se postaví na to jeviště a když tam prostě má ten svůj jakoby čas, který jakoby věnuje tomu repu a tomu svýmu show, tak tam mi přijde mnohem jakoby víc hustej. Jo. Víme? No víme, jo, vy děláte, že nevíte, jestli to chápu. Jo, no, no. Pak hustej jsem schopný pochopit. Okay. No. Než teda doma. Ale já jsem se tak mrknul v rychlosti na váš Facebook a vy tam říkáte, že jste teď strašně se věnovala tomu klipu a že vůbec ráda jste jaksi o samotě. No já jsem se věnovala tak jakoby tomu albumu, protože mě vychází po 6 letech. No. Takže pochopitelně mě to tak jakoby vsáklo, což je celkem přirozený. To je. No, takový jakoby projekt zajímavý pro mě, navíc vydávám diář, což tak... Diář? Taky, diář, no. Vy vydáváte diář? Ano, je to divný, jakože vydávám. Není, no. Jako, ale je to normální diář? Je to takový ne úplně normální diář, protože nejsou tam jenom teda jakoby ty políčka na to, abyste si tam napsal, co budete kde no. dělat. Ale navíc jsou tam moje právě texty z toho Facebooku, kde píšu takový blogy v neděli. Aha. Takže podobný jakoby myšlenky, úvahy, rady, jídlo, rady? Recepty. Ano, prosím. Tak jak žiju, jak cvičím. Třeba teď jsem začala cvičit jógu. No. Takže já tak jakoby míchám ty druhy cvičení, které... No taky to míchám. Že jo? Že u toho někdy rukama, někdy nohama. No. No, tak tak nějak podobně cvičím i tu jógu. Přitom jako já zase asi necvičím tolik, co vy a postavy máme stejný. Stejný. Jo? Já jsem si to všimla hned, jak jste sem šel, tak jsem říkala, že budete... Já jsem si úplně lehl, že jsem jdu já, když jste říkal. A ten oblek váš, ten bych ho oblíkla. No, to je bandit. A dobrý. Ne, ale já jsem si říkal, tam má figuru, jak já. Ale máme stejnou i televizi, by the way, teda. Máme stejnou televizi? Úplně stejnou. Teda, já ji mám jenom tady, bohužel zatím, ale vy máte doma, jo? Mám. Jo? No tak vy potřebujete, abyste... Pozor, ale to je obzvlášť vysoký rozlišení. Nemáte s tím problém, že jsou tam někdy vidět trošku takový? Taky si musím odstoupit občas. Ne, oni to herečky nemají rády, protože taky jsou tam vidět hodně zblízka. Taky to nemám. A třeba se objeví vrázka, zatímco u mě to neří vypadá jako krajina. Než zjistíte, že to je ksicht. Říkáte, zase něco z měsíce a ono. Ne, je to přísný, ale zase je to realita. Já mám ráda, když jsou věci syrový a reální. A no to já jsem, jako já jsem syrový a reálná. Já jsem syrová reálná duha. Ale počkejte, vás je zajímavý, to mě trošku taky konvenuje. Vy jste začínala asi v 8 letech, nebo ve 4 letech, ve 4? V 5. V 5. Mm-hmm. V 5 letech. V 5 vlastně jako poprvé v televizi a nějak v 7 jsem natočila první pohádku. A pak se to spustilo. No, tak to je neuvěřitelné. Vy byste mohla jít do penze zítra. To si taky někdy říkám, že... Jo, ale zase obdivuhodný, že jste se u toho oboru udržela. Tak tohle bylo kdy? To mi bylo 11. To vám bylo 11. To já už pamatuju, já byl malinký tenkrát, ale... Já na to koukal z kočáru ještě, ale... Z postýlky, takže se přes špricle, ale... Tady vám bylo 11, no, tak to... To byla rána. Jo, tady máme celý tady váš proměny, vývoj. No. Tohle byl moc hezký období taky. Který? A to ještě tam nemáte trvalou. Jak trvalou? No, jako ještě jsi měla takovej ten čas. Jo, když jste nosila trvalou. Přesně tak. Já myslím, že trvalá už je tohle, že je trvalá verze. To bych si přála, ale je taky trošičku starší, už pár let. Jo. Mm. Taky ale... jste si všimla, že když se člověk podívá na fotku, hned pozná, že je starší? Mm. Podle toho, že tam vypadá mladší? Přesně. No, ale... Dobře, to tak tamhle to nepamatujete, tamhle to období a tady to už to je... To jsou takové jako vlastně... zvonky a tohle už byla puberta, pak jsem se tak jako na chvilku ztratila a pak jsem se zase našla a jsem zde. Ztratila jste se na... jak? Takže jsem nějak potom, jak se to tak jako rychle rozeběhlo v tom mládí, tak najednou mi bylo nějakých 15-16 puberta a říkala jsem si jako, že vlastně nevím úplně stylově a vůbec. Aha. A tak jsem na chvilku odjela do Ameriky. Tam jsem žila, tam jsem se zamilovala, udělala jsem tam nějaké jakoby písničky. A tak jsem jak dlouho jste tam byla? No, asi 3 roky. Prosím vás, teď koukám, tam je to tetování, to už je starší? Že Fearless? No. To je, myslím si, že jedno z těch poslednějších. Já právě jsem, mám pocit, že jsem ho neviděl. Minule jsem ho ještě neměla. Neměla, pravda. Ono je takový vidět, pak že mám na zádech. Víte, že se pozná starší tetování? Všimla pozná, jste si. Na čem, jak? Tohle není tak ani, no tak je malinko takový už ještě, rozvostřený. Jo, ono pozor, ono pak časem. Jo, i tak zvadne. Některý ty tvary jako.
zvadne. Myslíte, tak u kytičky to nevadí, bude větší, že jo, ale... Bude to větší puget, jako, ale... Když je to nějaký konkrétní, třeba úzký tvar, pak se jako rozjede. To se právě neriskovalo. Ale oni teď vymysleli, jak to odstraňovat, takže když tak to jo. Bude to. A tohle je novinka Feedless, jo? Feedless, no. Uh-huh. A ještě máme něco nového. Tady mám Brave na straně a vzadu mám Balance. Break? Brave. Jo, Brave. A Balance? Balance, no. Tu jsem potřebovala. A Vlško, tohle to vzadu to nechápu, tak to znamená, vy to nikdy neuvidíte. Ale vím o tom a mám v zádech Balance. No, vím o tom, tak... Jakože se večer díváte do zrcátka, jestli to tam je. Ne, je to tam pořád, ale nedívám. No. Dobře, ale je to zvláštní nedávat si to takhle dozadu. Mně se to tam líbí, právě, že to není takový, že mě to neomrzí pořád. Takhle... Jo, že to vidíte málo kdy. No, přesně, spíš na fotce třeba. A Patrik si to někdy prohlíží, nebo? Všiml si to, jo, jo. No. No tak ještě, aby si nevšiml. Ještě, aby si nevšiml, ale nevím, já tomu tak úplně nerozumím. Ne, nejste úplně a vy nejste potetovaný? Ne, to je úplně čistý. To je úplně připravený jako na kresby. Plátno. Já chci nějaký větší formát a já bych chtěl nějaký výjev historický. Fakt. No, no. Třeba co nějaký... Třeba nějakou jako bitvu, válku. Hodně vojáků. To bych tak na vás no. Jako typovala. Ale to mělo děj vlastně spojený s tím tělem. No, některý budou vzadu právě, jako šmírovat, co se děje vepředu. A co byste umístil na nohy? Na nohy? No. Nevím, no to nevím, mě nohy to nemám vůbec promyšlené, co byste doporučovala? Tady bych si dal výjev jako bitvu. Jo. Pak mám určitě, že vzadu budou ty poseroutkové, co no. Tam tak jako šmírujou, co se děje. No. Po nohách budou ty, co utíkají. A úplně dole bych dala ty poražený. Dolu? Mm-hmm. To nevím, ne? To bude vypadat, že mám zaprasený nohy, ne? A zase to bude mít logiku. Já vím, ale jak se půjdu koupat, vlezu do Vietnamu, jaká tam budou ty pomlácený. A co tam chcete? No třeba tam nebude nic. Okay. Zmíte, já to jako ohraničím, jako, abych byl chodící obraz. A dokonce určitý můj sen je, že si lehnu a lidi si to budou studovat. Jo, oni útočej ze zhora, podívej, a tamhle ty jsou dole. A tahle, tamhle bojevůdce. A teď jako, nejste za dohu. Takový Maroldovo panoráma na Honzovi, ale jako... No a prosím vás, tak a máte desetiletou dceru? Skoro, teď 9, ještě 9. Pořád, ale už se no, dobrý. Co tomu říká, že maminka takhle zpívá, tatínek taky... otčím repuje a tatínek hraje, tatínek hraje. Vohnout, tatínek je Vohnout, kamarád. Ne, Vohnout, on se jmenuje ne, Vohnout. Kapela Vohnout, pardon, no, Matěj Homola. Ta kapela se jmenuje Vohnout a on se jmenuje Homola. Ano, přesně. A když řeknete tatínek je Vohnout, tak je to, to zní pro tu holku bolestný. Pravda, ale je na nás pyšná, na všechny. No, tak a když vystupujete třeba na koncertě, kouká na to někdy Patrik? Jo. A má k tomu připomínky? Většinou mě pochválí. Jo. No tak dáme pusu a jako... Myslím, může on doma svobodně projevovat svoje názory? Ježíš, naprosto. Jo. Taky někdy jakoby se dostaneme do... Rozepře, jo. Mm-hmm. Kdy naposled projevil nějaký svůj názor? Třeba dneska. Dneska? Mm-hmm. To byl úspěšný den. Ale on je každý den úspěšný. Jo. A co říkal Patrik? Co konkrétně vás zajímá? My jsme si toho řekli celkem poměrně hodně. By the way vás pozdravuje, říkal. Taky, že ho moc pozdravuje. Skážu mu. Taky, že ho moc pozdravuje. Mně jde o to, aby jako náhodou nežil někde jako v takovým... V iluzi. Na takovým útisku jenom... A proč si to o ně myslíte? Ne, taky se ptám. Kvůli ty duze, nebo... No, tak působíte tak jako ne. Feministicky trošku, jako, že malinko byste to mohla uplatňovat až nezdravě. Ne, tak to jste mi možná přečet trošku to, jo. Tak zbytečně to přísně. Jako je něco, do čeho mu mluvíte? V podstatě si necháváme takový jako tenhle ten náš svět speciálně, jako, který se týká hudby a naší profese, tak velmi svobodně... živoucí, že si do toho jako nemluvíme a tak se respektujeme a víceméně, což přiznávám, i obdivujeme. Vy jste spolu jak dlouho? 6 let už. To je fantastické. No, tak to už je tak prověřený. A to už, jak to... se říká, kdyby to nedopadlo, jak to tak stálo to za to. Se říká, no, se říká, no. No tak s prvním manželem jste byla jak dlouho? Já jsem teda nebyla ještě nikdy vdaná. No, ale tak... Ale přítel, ano. No. O něco kratší dobu. No tak vidíte. Výrazně. Čili Patrik je rekordman dokonce. Je. To jakoby ano. No, takže to je krásný. Je.
a my vám budeme držet palce, aby se vám tak dařilo i v práci. A to CDčko teda vyjde? Vychází teď v neděli. Teď v neděli? V neděli 25. na festivalu Inspirologyho pokřtím. A pak jako je v obchodech? Vlastně jo. Jsou ještě obchody na CDčka? Asi jo, ale víceméně spíš přes ty e-shopy se to jako prodává a šíří do světa, ale bude i v obchodech. Rozhodně. Pondělí. Dana Rollins!